Zdravím vás, přátelé, u posledního videa, které se bude týkat Clash of the Stars 7, nebo posledního, možná ještě tam dáme potom nějakou reakci na samotný gala večer a tak dál, ale než to vypukne, tak je toto poslední video. No a než se vrhneme tedy na reakci, na samotné veřejné vážení a potom tam staredown a ukázky z nějakých tréninků a tady z těchto věcí, tak ještě, když se na to vrhneme, tak samozřejmě opět klasika, doufám, že už jste na to zvyklí, vás chci nalákat na můj Hero Hero, kde je mraky videí, máte tam opravdu content, už jakože hodiny videí, které jinde nejsou a teďka tam samozřejmě taky spoustu věcí ještě bude přibývat. Moji vyzývatelé taky, jak teďka v sobotu skončí Clash 7, tak logicky se začne pomalu ale jistě připravovat a chystat Clash 8 a tam samozřejmě budu jako jeden z aktérů a věci okolo toho budou hodně zajímavé. Hodně věcí a hodně z vyzývatelů bude právě i na Hero Hero. Ne úplně všechno, něco jo, něco bude, to nejdůležitější vždycky bude na YouTube, na Instagramu zadarmo, free. Ale nějaký bonusové věci, kontroverznější věci, no zkrátka, najděte na můj Hero Hero. Dobrý, tohle máme za sebou z krku a ještě jedna věc. Občas mi pod tato videa, kde reagují na Clash of the Stars, napíšete, dáváte mi nějaké rady a tipy, jak třeba zlepšit samotnou reakci. A někteří mi píšete, že by se vám líbilo, kdyby třeba někde tady v pozadí nebo někde třeba běželo samotné video, my bychom na to spolu koukali a reagovali, což ano, já jsem nad tím jednu dobu přemýšlel, ale vlastně jsem se rozhodl, že to tak nechci dělat, protože nechci trávit nad samotnými těmi videí tu, jak kdyby celou stopáž, celou dobu. Jasný, máme tam videa jako kdo z koho, co trvá třeba 15-20 minut, což je v pohodě, ale tady, omlouvám, přítelkyně tady leze, ale to je kulturní vložka, to samozřejmě nevadí. Ale pak jsou videa jako Before the Clash, jsou videa jako tady ta tiskovka a podobně a já se teda přiznám, že nechci trávit prostě třeba hodinu, hodinu a půl nebo dvě hodiny jako nad videem a jako s váma se o tom nějak bavit a tak. Chci totiž ty videa natáčet, chci a budu ty videa natáčet tak, že vždycky jako vezmu jen nějaký výcuc, vezmu to, co mě zajímá, to, o čem já se chci zmiňovat, to, co já chci vypíchnout a proto to vlastně natáčím tak, jak to natáčím a já věřím, že vám se to líbí, že to není nějak hrozné a samozřejmě koho to nebaví, no tak to, na tyto reakce, na tyto videa nečumte, jako jo, ale já samozřejmě tím neříkám, jo, já nechci ztrácet diváky, já jsem rád, že vás to zajímá a tak dál a beru zpětnou vazbu, jenom prostě říkám, že ten styl, který natáčím teď, je pro mě jak kdyby nejlepší i časově nejúspornější a jednoduchý příklad, jo. Když koukáme třeba včera, jak byl Before the Clash, který byl chvílema takový jako volnější, lehčí a tak dál, to je všechno v pohodě, ani? Mám si dělat, co chci. Mám si dělat, co chci. Ty. Pojď se ukázat, ty máš výstřih, to bude mít hned větší videa. Dívejte se, to je hruza. Tak, ano, a na Hero Hero můžete najít Janču bez ne, dělám si prdel, nic tam takového najít nemůžete. Tak, sorry, kulturní vložka, další, vraťme se, dávám příklad, když byl včera Before the Clash a my bychom na to společně koukali, tak si vemte, že tam opravdu by byly snad 10 i více minutová hluchá místa, kde já bych sám na to koukal a tak dál. Víte, že já vždycky se snažím něco vypíchnout a nějaké třeba spory, VKVčka, hádky, já většinou beru opravdu jen tak okrajově nebo minimálně, spíš se zaměřuju víc na tu sportovní část a tak dál. Tím samozřejmě neříkám, že hroty neřeším, řeším, ale ne u všech. Někde mě to zajímá, někde mě to vůbec nezajímá, blablabla, chápeme se, takže to jen abyste věděli. Ale díky moc všem za zpětnou vazbu, klidně pište dál, já rád si jako, jo, jako nějak něco, ale ten content, jak točím teď, tak s tím se nejvíce spokojen. Sorry za tento dlouhý úvod, ještě najdete znovu na to Hero Hero a jdeme konečně tedy na samotné video. OK, já to popřehodím a začneme nejdřív reakcí na vážení a na staredowny a teprve potom se podíváme na ukázky z tréninku a tak dál. OK, takže, nebo uděláme to ještě jinak, spláchneme všechny zápasníky po pořadě a řekneme si tam oboje dvě věci. To možná bude úplně nejlepší. Já jsem před malou chvíli, než jsem zapl kameru, tak jsem to celé kompletně dokoukal a ještě na konci jsem se schválně ještě podíval na některé ukázky, jak tam lapovali a podobně. Takže myslím si, že fakt to mám v hlavě teďka jako tak nějak dobře poskládaný. Co mě zaujalo, co mě nezaujalo, blablabla. Takže jdeme od začátku. První zápas, Filip Procházka, nějaký Viking z Norska versus Psycho Michal Míša Peštuka. Dobrá, tady jsme mohli vidět trénink jenom z jedné poloviny a to u Míši Peštuky. Jel nějaké základy, to na koncu to zvedání a tak dále jsem nepochopil, píčoviny, OK. Ale z toho, co tam ukázal, nemůžeme srovnávat, jak to má jeho soupeř, ale
jako Míša je srdcář, jo. Ten základ, co tam ukázal, nějaký jedničky, dvojky, no, co k tomu asi, co k tomu víc říct. Vypadá jako líp než já, jo, na těch chlapech, takže snad to v tom zápase předvede. Já mu tady v tomto zápase budu víc fandit, ať vyhraje ten lepší, ale přece jenom víc budu fandit asi tady Míšovi. Samotnou váhu oba dva splnili, tam to bylo bez problému. Při stare downu Míša chtěl dát nějaký dárek svému soupeři Filipovi Procházky, který to odmítl, což já nevím, jestli oni se fakt až tak moc nemají rádi, ale jako je to, kdyby mezi sebou měli hrot, že fakt se nemá rádi, tak to pochopím, jo. Na druhou stranu to gesto, že Psycho Michal chtěl dát nějaký dárek Procházkovi, samozřejmě je to urážka, jo, když nepřijmeš dar od někoho, pokud to není jako nesmysl nebo tak, a ty to nepřijmeš, jako tak urazíš, dobře, možná o to víc se to mezi nima nějak vyhrotí, nevím, už je to jedno, protože zápas je zítra, ale to asi k tomu. V tomto zápase fandím víc Míšovi, ale ať vyhraje ten lepší. Jdeme na Daniela Beka a Aleše Gottwalda. Jak už jsem řekl i v některých předešlých videích, beforech a kdo z koho a podobně, na tyto kluky se těším. Jsou to hubeňouři, muší váha, ale mohli jsme vidět, že se umějí hejbat. Při ukázce tréninku jde vidět, že jim to tam jako celkem lítalo. A jasný, jsou to hubení kluci, takže u nich se asi nepočítá, že tam bude nějaký tvrdý úder, KO úder. V tom zápase je hodně pravděpodobné, že spíše, pokud z těch dvou jeden fakt není výrazně lepší, tak si myslím, že spíš rozhodne, komu dřív odejde Fíza. Jo? Kdo první umře na Fízu, ten asi prohraje, ale po sportovní stránce, hele, na tento zápas se hodně těším. Navíc, a teď poslouchejte pozorně, point celkem pro mě zajímavý a dobrý u těchto dvou klučinů. Při stare downu na sebe vlitli a mohli jsme vidět, myslím, že u Gottwalda, že jo, že byl vynervený, že měl adrenalin, sám to tam říkal, sám to říkám, myslím, že to byl ten Aleš Gottwald, ale jestli jinak se omlouvám, myslím, že to byl on. A mimochodem, je to krásná ukázka toho, jak ten člověk může a nemusí, ale jako často to tak bývá. Šli do stare downu, jo, žduchli něco, nějak se tam chytli, okamžitě naskočil prostě jednomu z těch dvou adrenalin, vypnul a chtěl zabíjet. Při těchto situacích máš zápasníky, kteří naopak tu krizovou situaci počkají si, vyčkají si, jedou hlavou a zápas nějak se snaží buď nějak, aby šel na jejich stranu, nebo zkrátka nějak ten zápas kočírovat, dejme tomu, to je to správné slovo. Naopak u druhého jste viděli, že mu přeplo adrenalin a chtěl soupeře zabít. To se ti může vyplatit i nemusí, jo. Většinou ty zápasníci, kteří fakt jedou přes tu agresi, tak buď svýho soupeře během té krátké chvíle, kdy ta agrese je, přejedou, anebo se vyšťavijou, úplně vyplivnou a pak už jsou v prdeli, jo. Krásně to šlo vidět, teďka lehce předbíhám, Žralok při Sterdánu, který Mikulášek se mu vysmál a Žralok šel jakože se naštval, ta agrese, za mě je to hrozně trapný, jo, jako když jako děláš, že se hrozně naštveš, nevím, jestli to někdo umí, já teda neumím, jako se na někoho podívat a říct si, a teď se naseru, a teď se naseru a jdu do zápasu. Žralok asi se snažil jako Mikuláška nějak jako vyděsit snad, nebo nevím co, ale jako takhle to zase taky nefunguje. Ale k tomu se dostaneme, půjdeme dál. Takže tito dva kluci, Aleky a Just Becky, těším se, po sportovní stránce by to mohlo být zajímavé. Král Pablo a Rybka, ti se dneska inside info poprali prej už na hotelu, mi bylo řečeno, jo, že už je tam se rubali jula, nebo nevím co. Ani u jedních z dvou jsme nemohli nic vidět z nějakého tréninku, neukázali lapy nic. Rybka zase při vážení řval jak opice a to, já, jako hele, je to jeho image, já mu to neberu, ale prostě za mě to působí strašně blbě. Přitom on, no, slyšeli jste, přítelkyni, je to škoda, že se tak prezentuje. Mně třeba přišel, když se někde bavil a měl rozhovor a byl mimo, úplně v pohodě klučina, úplně prostě v klidu typek a pak jako někde, já nevím, jestli jak on vidí ty lidi, vidí dav nebo něco, tak se prostě chová jak idiot, já to vůbec nerozumím. Ale OK, naopak král Pablo Lukáš Bartoš, ty vole, to je hrozný, jako si říct, že on má vlastně nějaký jméno, já jsem myslel, že on se nemenuje, že je to prostě král Pablo. Tak hele, u těchto dvou, jak říkám, neviděli jsme nic, stare down, agrese, chcou se zabít, tento zápas bude, a to dám ruku do ohně i nohu do vody, tento zápas bude prostě o oboustranným, zřejmě o oboustranným najetí, kdy bude gong a oni do sebe vletí, je tady velká váhová převaha Jana Rybky, kterou si myslím, že bude umět aspoň trošku využít díky své agresi, a naopak král Pablo
bude chtít hrát jeho hru a díky té váhové převaze zřejmě prohraje. Pokud aspoň trošku král Pablo bude přemýšlet, tak by měl začátek zápasu spíš kočírovat, couvat, jedničkovat, počkat si, než se rybka unaví, protože zase samozřejmě ta váhová převaha by měla hrát ku prospěchu králi Pablovi tím, že čím bude zápas delší, tím lépe pro něj, snad, pokud fakt tu Fizu nemá úplně v prdeli. Ale tento zápas bude klasická vesnická bitka, klasická prostě rvačka v hospodě, což jako taky, proč se na to nepodívat. Předtím bude krásný sportovní amatérský zápas toho Alekyho a Justbekise a pak naopak uvidíme hospodskou bitku dvou prostě knedlíků, chápeš. Dobrá, jdeme dál, máme tady Ondřeje Untermiller, pičo, no prostě kluk s kamením a Cookiesman. Cookiesman, bohužel, čím víc vystupuje a čím víc mluví, tím víc jako přichází o fanoušky a tak dál. Dobrý, já beru a respektuju, psal mi to někdo do soukromých zpráv, což je asi potřeba jako říct nebo lehce vyzdvihnout. Já beru a respektuju, že Cookiesman je autista nebo něco takového, že ano. Takže je potřeba na něho nahlížet s jeho chováním prostě trošku jinak, než kdyby autista nebyl, jo, nebo neměl nějakou tady tuhle mentální psychickou vadu, víte, jak to myslím. Ale jako nemůžeme ho až tak moc zase omlouvat tady tím, když on fakt jako jede, že ve výsledku každou druhou větu, kterou řekne, tak jako někoho urazí. Což o to, neuráží mě to může být jako bůh, ale samozřejmě působí to blbě, jo, působí to blbě. K tomuto zápasu, ať už ke staredownu, nebo k ukázce tréninku, tohle je prostě to show, ten bizár, jo, což já i ten zápas předtím, že jo, Pabla a Rybky, ale tohle jako za mě úplně, takže na tohle já se podívám, zasměju se, kluk s kamením, vzhledem k tomu, že má o x kilo víc, by to asi měl vyhrát, jo, což asi mě taky bůh, ať vyhraje ten lepší, ten lépe připravený. A nic víc k tomu netřeba říct. Naopak, k čemu mám asi nejvíc co říct, protože na tento zápas se těším téměř nejvíc, tak je Peťa Rajf a Elmo Voravec. Janča má na Peťu Rajfa inside info. Jani, pojď to říct. Jaký? Já prdel. Ne, tak to jsi mi říkala ráno, ne? Já vím, si dělám srandu. Samozřejmě Peťovi fandíme, Peťa je náš kamarád. A mohli jsme vidět, začneme tréninkem u obou dvou a začneme Elmem. Hej, on má fakt jméno Elmo Moravec, já jsem myslel, že Elmo je jeho přezdívka, on se fakt tak jmenuje. A nebo jako má to tady napsané jako v oficiálním jméně. Co je za jméno Elmo? Jako jestli je cizinec, ale zase Moravec je český jméno, ne ty vole. Nevím, ale jako je to nepodstatný a prosím vás, Elmo, ty na to koukáš, tím se ti nevysmívám, kámo, jo? Úplně, jenom, že mě to fakt překvapilo. Jdeme na jeho trénink, když jsme mohli vidět jeho lapy, tak on jel poměrně hodně s přední nohou a jel naskakoval, jako boxer. Je to věc, které já si hodně všímám, protože při sparingách je jako těžký chlap, nebo jako těžší fighter, který není až tak rychle jako 70-80 kilový kluci. Já si co nejvíc musím hrát s prostorem. A proto nejvíc, když koukám na svý soupeře, tak si všímám jejich přední ruky a přední nohu, jak jdou dopředu, jak naskakujou. A u Elma šlo vidět, že jede hodně takovej boxerský styl. Má hodně vepředu přední nohu. Ten box má poměrně silovej, což mě překvapilo. Já jsem myslel, že Elmo bude rychlejší, ale aspoň na těch lapách, na tom tréninku mě přišlo, že jede jako takový ten silovej styl. Což je samozřejmě o tom, v MMA rukavicích trefíš bradu cokoliv, tak většinou soupeř je buď těžce ohrožený, anebo je po zápase. A na jednu stranu na Elmo vyšlo vidět, že má najetý kombinace, ale upřímně mě to nepřišlo až tak moc rychle. Na to, že je boxer, tak boxeři prostě jsou rychlí. Jo, tam prostě je to ten švih té ruky, které já neumím. Jo, já jedu přes tvrdý údery, to asi všetci ví, co koukají na moje zápasy, že já jedu jako jenom tvrdý údery. Nebo jako náznak, tvrdý úder, capák, vraždím, chápeš? A Elmo mi přišel, že není až tak moc rychlej, ale jako má tam tu razanci. Měl tam tu jedničku, dvojku, nějaký hák, nebo hák, capák. S hodně vysunutou přední nohou. Co tím chci říct, že pokud Peťa Rajf má natrénováno hrátky, to zní hrozně, hraní ze vzdálenosti, tak by Elma na tu přední nohu mohl hodně jako nachytávat. Jo? Ať už, že by se pod něj ponořil a šel do grapplingu, do wrestlingu, single leg a tak dál, anebo že by mu tam párkrát vypustil low kick, calf kick, co nejtvrdší,
a bylo by po Elmovi, jo. Na druhou stranu, když Elmo trefí, tak jak říkám, na něm jde vidět, že on má v tom boxu fakt razanci, což mě se jako líbí. Peťa Rajf, když jsme mohli vidět jeho trénink, tak mě překvapilo, že jeho trenér mu tam dával high kicky, ty vole, den před zápasem, pičo. Ale jako jasný, bylo to takovýto ťukání, ale teda to já bych svým trenérovi řekl, že to fakt nechci den před zápasem, ty vole. On vždycky volaví ruce, protože já jdu hodně i při sparingách, při tréninkách, ten styl obrany, jo, že prostě, ne že se zabalím, ale že máš ty, jo, telefonní sluchátko, tomu říkám a ty vole. No, každopádně u Peťu Rajfa jako šlo vidět, že on na to, že je to taková taky ta osvalená hrouda, podobně jako já, těžká, tak ale že ten pohyb nemá vůbec marnej. Ten box je pěkný, stejně jako já, má nedotažený údery, to znamená, že neprotáhne celý úder s celým ramenem, ale že to ťuká prostě jen tak, není tam to vytáčení a tohle, což já taky nemám, nebo snažím se to mít, ale nemám. Ale vlastně a upřímně, když jsem srovnal box Elma jako boxera a Peťu Rajfa, tak moc extra velký rozdíl mezi něma nebyl, na to, že Elmo jako ten boxer by měl být teda lepší. Na tento zápas se fakt těším hodně. Bude to zřejmě hodně vyrovnaný, ale věřím, že Peťa Rajf díky své větší všestrannosti to vyhraje. A samozřejmě fandím mu, protože jasně je to kamarád. Ale Elmo jako je v pohodě typek a i když je to jeden z mých teoretických budoucích soupeřů, tak věřím, že Peťa Rajf ho porazí a tím pádem se ode mě hodně vzdálí, nebo to bude nereálný. Samozřejmě pokud Elmo vyhraje, tak se ke mně může přiblížit, jo, a může být náš zápas buchví kdy, třeba i brzo, ale já věřím, že Peťa Rajf to zvládne. A tento zápas bude hodně zajímavý. Jejich staredown byl jako, že se zasmáli, což OK, oba dva to mají asi hlavně psychicky nastavený v pohodě, že jdou čistě za tím sportem, proč ne, i to vlastně mi je sympatické. Jedeme dál, tady jsem se celkem zastavil, sorry, teď to ale bude rychlejší. Drahomíra Use Lady D a hovnová princezna Šemale. OK, v tomto zápase asi si myslím, že by to měl být nejjednoznačnější zápas, protože Lauberová ani jednou netrénovala, naopak Drahomíra trénuje u Mária, u trenéra třeba Filipa Roubička a tak dál, takže tady by to mělo být jednostranný, mělo by to být zřejmě hodně rychlý. A tím, že vlastně oni jedou MMA, oni nejedou K1, oni jedou MMA, jo, tak já si myslím, že tady to bude zápas buď fakt do 15-20 vteřin, anebo jak říkala Lady D, si s ňou bude jako s tou Nikolou víc rád, ale ta Nikola dostane jednu, dvě a buď spadne, nebo se bude otáčet zádama a jako vzdá to, odklepe to. Tohle za mě bude největší fraška a jenom doufám, já nevím, jestli na to Lady D kouká, ale já jí to zítra řeknu i před zápasem, až půjdu pozdravit zápasníky, tak řeknu Lady D, ať v tom zápase, i když už se hounová princezna bude otáčet nebo bude se vzdávat, ať jí samozřejmě tam ještě pár jich nakoupí, protože ona si to zaslouží. Takže ať prostě, jo, hele, no, prostě tenhle zápas bude fraška, vyhraje Lady D. Jestli to bude jinak, tak to bude za mě největší překvapení, ale věřím, že ne. A samozřejmě i Lady D fandím. Jedeme dál, tohle by měl být asi teda po sportovní stránce ten nejhezčí zápas, který ale má tu kaňku, že tam nesmí být kopačky, ale to už nechme být. A je to Bayer versus Zach. Hele, oba dva kluci jsou vysportovaní, oba dva kluci vypadají dobře. To, jo, na váze, jo, tohle, hele, tohle je za mě nejsportovnější zápas toho gala večera, jen říkám, mě sere a je to tady i to MMA bez kopů v závorce, prostě je to shit, váha do 70 kg, takže oni budou rychlí, tvrdí, máme tady zápas taky, což mě se líbí, dvou odlišných stylů zápasu, judista, takže zem a postojář, na tohle se hodně těším, po sportovní stránce tohle bude za mě zřejmě vrchol večera, těším se, jen prostě fakt mě sere, sorry, já to prostě musím vždycky říct, že tam nejsou ty kopy do píči, fakt je to škoda. Jedeme dál, David Čonka, Čony versus Jakub Kroka, váhovej rozdíl, já jsem si to schválně jako poslechl, je tam váhovej rozdíl téměř 23 kilo, tady prostě není o čem, pokud Čony nebude opravdu o třídu lepší než Kroka v tom bojovém stylu MMA, čili že fakt nebude hrát hlavou, hrát si s rozestupem, jedničkovat, počká si, unaví ho, bude ho nějak okopávat nebo jo, cokoliv, tak prostě není o čem. Rozdíl 23 kil je brutální, takže pokud, už se opakuju, prostě tady ta váha je rozhodující. Pokud opravdu Chony nebude talent, což si myslím, že nebude. Tak, máme tady sumo zápas.
Jistě všetci víte, že Diego Kotlár odstoupil snad kvůli rakovině nebo co, no to snad, chápeme se. Každopádně chtěli jste nějaké moje vyjádření, já to v rychlosti řeknu, mé vyjádření. Diego Kotlár mi několikrát přál, víte co, já to tady na YouTube nemůžu říct, abych nedostal žlutý dolar, prostě přál mi to nejhorší, takže i tohle mi přál, dokonce to přál i mé mámě. On i ta jeho stará škatule přáli mnoho lidem, ať dostanou rakovinu, ať máš rakovinu na Vánoce, nevím, jestli jste viděli to video, celkem kolovalo. No a víte, jak to je, kdo komu co přeje, takže to asi k Diegovi, je to prostě karma. Já nikomu nepřeju nic zlého, ani Diegovi, ale rozhodně ho nelituju. Takže to asi k tomu. Máme tady náhradu a to je Bertík. Bertíku, Bertine, máš zítra zápas. Kdo by nevěděl, můj... Počkej, Bertine, počkej, Bertíku. Jani, prosím tě, nás padlo to, hlídej to, ať se tím neudávě obsi. Bertíku, počkej, Bertine. Berčin, kde je Berčin? Tady jsou čivali. Tady je Berčin. Kdo by nevěděl, přátelé, tak Berčik! Berčik má zítra! Berčiku! Berčin! Berčin! A ty máš zítra! On má zítra zápas! No. Tak dobrý. A klid. Kdo by nevěděl, tak můj Bertík má zítra zápas. Náš dědoušek Bertíček, 7letej tlusťoch. Já jsem olízanej, teď se mluvám celý. Tak má zítra zápas v sumo s Gapou, no, takže nic víc k tomu asi netřeba říct. On má pouze 130 kg, nebo kolik Bertík trošku přibral. Gapa má přes 200 něco, tady nebude vůbec o čem Gapa vyhraje. Ale jako, ať vyhraje ten lepší, Bertík mi přišel sympatický. Bertíku, jsi sympaťák. Nic víc k tomu. Jedeme dál, máme tady Denču Rindovou, paní Lesíčkovou proti Inked Dory. Mimochodem, já nevím, proč Jira jí říká Inked Dory. Ona je Inked Dory přece. Inked, ne? Inked. Inked. Možná ne, možná jsem něco nepochopil nebo tak. Každopádně, tady jsme mohli vidět asi nejhezčí lapování z celého kleše, protože Denča, jako fakt, to lapování bylo pěkný. Dávala pěkný údery, takovej lámanej hák, capák, ty vole, high kicky dávala, fakt se mi to hodně líbilo. Inked Dory z tréninku neukázala nic, pak na vážení ukázala jakýsi zajímavý úplý tričko, OK, proč ne. Ale v tomto zápase, pokud bych měl hrát podle očí, jakože tréninku, ne jako očí, podle tréninku, tak jako Denča má, Denča fakt jako, prostě je to pěkný, oni jedou K1 a její jako lapování a tak dále je nádherný, daleko lepší než to moje, ty vole. Ale z koho jsme mohli vidět, že i Inked Dory jako není vůbec marná. Po sportovní stránce tady u Holčin, hele, by to mohlo být taky pěkný. Pěkný amatérský zápas. Uvidíme, jestli se to zvrhne v takovou tou ženskou škrábanou, snad ne. Mohlo by to být hodně pěkný. Tady ať vyhraje prostě ta lepší, ta lépe připravená. Jdeme dál, máme tady žraloka Patrika Lobotoma versus Václav Bajaga. Zápas, který by měl být asi ještě s hovnovou princeznou a Lady Di asi nejvíc jednoznačnej. Venca Mikulášek na lapách, jako jen tak si zlehka střílel, šlo to vidět, že z toho má prdel. Hibler tam začal repovat, nevím, jde to mimo mě, to neřešme. Při vážení mají stejnou váhu a při staredownu, jak už jsem tady řekl před chvíli, mě přišlo hrozně trapný, jak tam žralok, jakože... šla do něho agrese a jako chtěl nalítnout na Mikuláška, nevím. Tohle může zkusit v zápase, protože si takhle nalítne na Mikuláška, tak dá sidestep, vole, a je po zápase během 5 vteřin. Hele, v tomto zápase, ať vyhraje ten lepší, já žralka víte všetci, že jako ho nemusím, ne, že bych k němu cítil nenávist nebo tak, ale nemusím ho. Václav, ale jeho postoj ke kleši mi nepřijde úplně šťastnej, ale víc faní Václavovi. Jedeme dál. Máme tady fajného a gangsta boje, Miroslav Loner a Tadáš Veselej. Hej, úplně jsem se smál, jak prostě museli mít sternám tam v tom plexisklu, ty vole. Ale vlastně jako proč ne, tady jistě všetci budeme fandit fajnému. Ale nebude to mít zadarmo, já už jsem to říkal. Tadáš Veselej se snaží působit, že má v prdeli, že má v paži, ale jako já mu to nežeru a myslím si, že on jako vevnitř je to vystrašené dítě, i když navenek se tak jako navenek dělá, že není, tak ale je. Tento zápas přesto, z toho, co jsem dneska viděl celkově,
tak tento zápas může být hodně o té psychice, protože Fajne to taky nebude mít lehký, jo, přece jenom všetci mu budou fandit, jo, což jo, každej prostě, jo, každej skandovat 10 000 lidí, na jednu stranu bude tlustá svině, na druhou stranu budou fandit Fajnemu, ten zápas nebude jednoznačný, ten zápas bude těžký, ale myslím si, že to dopadne tak, že Tadeáš Veselej zase nějak odklepe, zase se na něco vymluví. Udělal to dvakrát předtím, udělá to i teď a já bych jako tím, pokud to tak bude, a já si myslím, že ano, tak bych jako uzavřel kariéru, sportovní kariéru, jako Tadeáše Gangsta Boje Veselýho. Protože kdo chce s nimi do zápasu s tím, že pokaždý na něco odklepe. Jednou praskly ledviny, pak vyhožený rameno. Pokud to zítra bude něco jiného, super, všechna čest. Pokud prohraje tím, že fakt prohraje, že dostane nějaký káočko, nebo že na zemi ho Fajné prostě umlátí, Grand and Pound, OK. Pokud Tadeáš Veselý vyhraje, všechna čest, OK, po sportovní stránce samozřejmě, ale myslím si, že nejpravděpodobnější je, že se opět na něco vymluví, což by byla hrozná škoda. Ale nevím proč, mám to takový to tušení. Tak jak vždycky moje přítelkyně říká, já mám takovej pocit, jo, u toho člověka to, tak já mám takovej pocit prostě tady v tomto. Třeba se pletu, třeba ne. Předposlední zápas, Mína versus Laduška. Hele, u těchto dvou holek řeknu z celého livestreamu, na který teďka reagujem, jednu věc, že mě zaujalo, jak vlastně Laduška řekla, že Mína přála jí rodině smrt a proto jí zítra nebudou ani andělíčci nebo co jako nápomocní. Mína na to řekla, že to není pravda. Já vůbec nevím, teda jestli tam jedna holka druhé holce přála smrt nebo nevím co, ale hele, je to druhý hlavní zápas na kartě, mě až tak moc teda netankuje, ale jako těším se. Pravidla underground, takže nebudou moc jak kdyby jít, jak kdyby na zem, no, hele, pravidla underground jsou hrozně debilní, nevím, proč to tam dávají, ale OK. Ať vyhraje v tomto zápase, za mě, ať vyhraje ta, co se lépe připravila. Obě dvě holky dřeli, což je mi sympatický, působili na mě, Jani, ty jsi na to koukala tady. Působila na tebe Mína psychicky nějak nevyrovnaně při váze nebo při stardownu? Teďka, bavíme se jenom o dnešku, o tom livestreamu. Děkuji. Takže mohli jsme slyšet, protože na mě, já se vám přiznám, mně je Mína, ta holčina, strašně nečitelná. Že prostě kolikrát, když jsem kouknul třeba jo, na toho Tadeáše Veselýho, tak mně přijde, že on to hraje. Že on je psychicky vole v prdeli, ale dělá jo, ale vevnitř pláče, chápeš. Ale Mínu já nemůžu absolutně přečíst. Ale slyšeli jste mou přítelkyni, ta řekla, že i nepřišla teda úplně jako v pohodě. Hele, rozhodne tohle ten zápas, ta psychika, uvidíme už za malou chvíli. Co bys k tomu říct? Je to nějaký lákadlo, ty vole, proč ne? Dobrá, máme tady samotné finále, neviděli jsme u nich trénink a nic, pouze stardown a váhu, a to je psychopat Bejr, Aleš Bejr a Jaromír Soukup. Aleš dělal zase show, rozbil tam to plexisklo, řval, hulákal, to už němu patří, to už jako jiné nebude, nic proti tomu, protože prostě lidi to po něm chtějí, ať už si říkáte, že chcete nebo nechcete, tak každej zase, co ten Bejr vyvede, každej na to čeká, Bejr něco vyvedl. Jaromír naopak byl takovej ten hodnej strejda, jo, co byl popodál a zítra zápas a na to se těším, ale tohle mě nebaví. No, Jaromíre, šel do kleše, musel spočítat tady s tímhle bullshitem, ale OK, slyšeli jsme Jaromíra, těší se na zápas, ten už je za chvíli, box, ale tohle ho nebaví, takže v tomto zápase, ty vole, je zajímavé, že kurzy se otočily a teď je lehkej favorit Bejr v kurzech, jen tak mimochodem. Já sám vůbec nevím, co si o tomhle zápase myslet, ty vole, v boxu. Ale těším se na něj. Ze všech zápasů se na tento zápas těším nejvíc. I když je to teda box, což já mám radši to MMA. Bejr působí vždycky jako úřvaně, sebevědomě a tak dál, ale v zápasech jsme mohli vidět, že sorry Aleši, moc talent na bojový sporty úplně nemá. Ty vole, já nevím. Já nevím. A Jaromír je naopak takovej ten hodnej, utápnutej strejda, který jo, zápas, těším se, tohle mě nebaví, kde mám chleba s máslem, chápeš? Tak mě to přijde jako. A to je všechno, přátelé, ty vole, půl hodinu tady kecám. Sorry, že to je takový delší, ale věřím, že vám to vadit nebude. Už zítra, gala večer, už zítra to tady máme. Já hned po gala večeru pojedu za Vilem KM na rozebrání celého gala večera, takže na to se můžete těšit u Vila K.
najděte taky na můj Hero Hero a samozřejmě i já poté v neděli nebo v pondělí natočím nějaké video, nějakou reakci na samotný gala večer, protože tam budu jako jeden z hostů, budu tam hnedka u klece, mám místo s přítelkyní, takže já to uvidím z první ruky, takže budete se ještě moci těšit možná na poslední, asi jo, na poslední video z Clash 7, kde si zhodnotíme samotný gala večer z mých očí, tak jak jsem to tam viděl já a bla bla bla. To také ale budete moci vidět u Vilaka, kde budu já, Vilkao a můj trenér Peťa Bartoněk a možná ještě někdo, nevím. Mějte se pěkně, buďte dobří a ahoj. Čau.